Ahoj děti, podíváme se na stranu O, plný čtvere, cvičení 1. Přečteme si zadání. Spočítej a napiš větší, menší rovná se. Tak takovéhle cvičení jsme ještě nedělali. Matýsku, poraď. Spočítej a napiš větší, menší rovná se. Tak čáry, máry, fuk, jak pak to budeš dělat? Tak, 4 a 0. Rovná se 4, vypočítal si jeden příklad. 3 bez 3 rovná se. 0 vypočítal si druhý příklad. Víš, že 4 je větší než 0, proto aha napíše, že příklad 4 a 0 je více než 3 bez 3. Výborně, já se do toho taky takhle pustím. Vezmu si tušku, 4 a 0 rovná se 4, napíši výsledek takhle nahoru, jako kdybych stavěl pyramidu, 3 bez 3 je 0 a teď porovnám výsledky, 4 je větší než 0, ale porovnám tím taky příklady. Takže výsledek 4 plus 0 je více než výsledek 3 minus 3. Dopíš znamenko. Další příklad. 3 a 2 rovná se 5. 5 bez 3 rovná se 2. Porovnám výsledky. 5 je větší než 2. Čili 3 plus 2 je více než 5 minus 3. Doplním znamenko. Výborně. No a poslední, co si uděláme společně. 2 a 2 rovná se 4. 5 bez 1, 4. Aha, 4, 4, to se rovná, takže se rovnají i výsledky těchto příkladů. Tak, druhý sloupeček zkuste sami. Není to úplně lehké, ale vy to zvládnete.